Prosím o projev paní ředitelku romské kulty Janu Horvátovou. Vážení přeživší a potomci přeživších, zácné osobnosti, dámy a pánové. Na téma holokaustu a šoa už toho bylo řečeno opravdu hodně, možná už bylo řečeno vše. A přesto omezené možnosti slov pregnantně vystihuje básník víc slíva v jednom verši, cituji. Když ona rýsuje kružnice a klade do nich jablka, vidí pak, co ještě zbývá do plnosti slov. Je toho moc, co nevíme a už asi nikdy nezjistíme, co bylo skryto. Totiž individuální prožitky osobních tragédií, jejich hloubku, jejich vesmír. Protože, jak říká Primo Lévy, cituji, my přeživší nejsme skutečnými svědky. Jsme ti, kteří se díky svým vytáčkám nebo schopnostem nebo svému štěstí nedotkli dna. Ti, kteří tak učinili, ti, kteří pohlédli gorgoně do tváře, se nevrátili, aby o tom mohli vyprávět. Hanch Arentová zase řekla, uprchlíci hnaní ze země do země představují předvoj svých národů, pokud si zachovají svou identitu. Židovské dějiny nejsou poprvé oddělené, ale svázané s historií všech ostatních národů. Zhoda evropských národů se rozpadla, když a proto, že umožnila vyloučení a pronásledování svého nejslabšího člena. Konec citace. Ano, Arentová mluví o národu židovském, ale my si na stejném místě můžeme představit jako nejslabšího člena, Romy. Protože jejich utrpení v době druhé světové války bylo skutečnou genocidou. Prožili holokaust, ale veřejnost to velmi často neví nebo ještě častěji nepřijímá. Někteří lidé nevědí nebo nechtějí vědět, že jejich utrpení začalo mnohem dříve než druhá světová válka. Věční cizinci, ti na okraji společnosti, metla venkova, cikánská svízel, cikánský zlořád, černí židé. Taková a mnohá další označení měla předválečná společnost pro Romy a Sinty. Palcové titulky dobového tisku to dobře ilustrují. Romové, respektive tehdy výhradně cikáni, byli před druhou světovou válkou vnímáni jako cizinci. Na jednu stranu byli zkresleným romantizujícím pohledem viděni jako exotický prvek, který se v podobě často kýčovitých obrazů a dekorací tak dobře výjímal na zdech maloměšťáckých bytů. Na stranu druhou byly co by nepříjemná obtíž, kterou je třeba s pomocí četnictva usměrnit, skrotit a ovládnout. Tyto tendence byly pak vtěleny do zákona o potulných cikánech z roku 1927. Již tehdy se vědělo, že v několika svých paragrafech zákon odporuje ústavě ale i to zapadalo do vztahu společnosti k této menšině, která však byla velmi nesourodá a ani tehdy netvořila žádný celek, byť majorita takto tzv. cikány vnímala. Ostatně právě absence vymezení pojmu cikán, záměrná volnost jeho výkladu v zákoně a naopak vytvoření prostoru pro, úřadu, pro úřady a policii, aby tento výklad vzali do svých rukou, způsobila, že zákon nepostihoval jen tzv. potulné cikány, tedy ty, kteří kočovali z místa na místo, ale umožnila postihovat jak romy původem, a to i bez ohledu na způsob života, tak také lidi neromské, žijící tzv. po cikánsku. Ti všichni pak měli povinnost nosit tzv. cikánské legitimace, zatímco ostatní občané mohli mít občanské legitimace. Období před druhou světovou válkou nebyly cizí ani tzv. internační fantazie s nástupem nacismu a tedy i rasistické politiky v sousedním Německu. I u nás významná část veřejnosti, zejména na stránkách agrárního tisku, volala po radikálnějším řešení než jen dříve uvedený zákon a otisky palců v cikánských legitimacích. V archivech nacházíme návrhy z per úředníků či četníků na zřízení koncentračních táborů nebo trestních pracovních útvarů pro cykány. Pak by měli kde žít, kde pracovat a neobtěžovali by okolí a slušné spoluobčany. Objevují se návrhy na sterilizaci cikánských žen, neboť ty se svými dětmi v náručí obtěžují venkovany žebrotou. Navrhuje se tetování jmen přímo na tělo, Mnohé obce volali po zřízení táboru pro cykány, ale než došlo k jejich realizaci, byl obsazen zbytek našeho území nacisty a brzy nastala Romům povinnost trvale se usadit. Obce měly vytvářet prostor k tomu, aby se Romové skutečně usadit mohli. Chovali se však přesně opačně. Vehementně usilovali, aby právě v jejich katastru nezakořenili. Přitom právě tato. Přitom paradoxně tato usazovací akce pod nacistickou taktovkou přinesla obdivuhodné zjištění. Již po ročních zkušenostech s usazováním tzv. cikánů protektorátní novinové titulky hlásaly Konec tuláctví, cikáni rok řádnými lidmi, cikáni dovedou pracovat, dobré zkušenosti s usidlováním cikánů, cikáni si zvykají pracovat, podařilo-li se překonat i první potíže a vštípit jim zásady hygieny, zhodují se venkovští učitelé v názoru, že většina cikánských dětí nezůstala o nic pozadu za ostatními dětmi stejné třídy. Cikáni se učí dobré práci, cikán za chráncem, cikáni mohou být také užiteční. První cikánský advokát na Moravě. Cikánům se v práci líbí. Z cikánů se přece stanou pokojní usedlíci, pro zatím uspokojivé výsledky s usazením cikánů na Českém, západě. na Českém západě. Otázky, jak mohou obce přispět ke změně situace Romů, měly i na počátku protektorátu velký smysl. Mají ho i dnes. Byť k jejich pokládání nebyla tehdy vhodná doba. Už tehdy publicista a speciální pedagog František Štampach prozíravě psal, cituji, Klíč k zločinnosti nemají cikáni v rukou. Klíč k zločinnosti mají v obci občané a jejich domovy. Četník a policista nejsou postrachem tam, kde mravní společenství vyspělo k základním občanským ctnostem. Sebeúctě, pracovitosti, poctivosti. Cikáni mezi poctivými občany nutně musí se státi poctivými. Klíčke zločinnosti mají obce, které si uvědomí, že cikání zapřežení do poctivé práce a do služby pro obec vyrostou v pozitivní složku a jejich kladné vlohy již je dost, se uplatní ve službě celku. Konec citace. Jakmile došlo na počátku léta roku 1942 k završení reorganizace protektorátních úřadů a tedy k jejich plnému napojení na nacistický okupační aparát uplatnila se i u nás všechna proticikánská nařízení je dříve uplatněná v Německu. Vycházela z tvrzení nacistických tzv. výzkumníků na poli eugeniky, že tzv. cikánská rasa byla označena za dědičně a sociální. Tak i u nás došlo na vysloveně rasovém základu k označení a následnému oddělení tzv. cikánů a cikánských míšenců od zbytku společnosti. A v rychlém sledu proběhla internace části z nich v tzv. cikánských táborech, v letech u Písku a v horonině u Kunštátu, kam byly nuceně odesílány celé romské rodiny. Sedm měsíců na to odstartovaly systematické hromadné transporty veškeré romské populace z protektorátu do Auschwitz-Birkenau, do jehož nově otevřeného cikánského lágru Putovali taktéž celé romské rodiny. Z 22 tisíc Romů a Sintů z celé Evropy jich zde více než 20 tisíc své životy zanechalo. Významnou skupinou byly právě naši Romové. Heda Margoliová-Kováliová, spisovatelka a překladatelka, vězněná nacisty a persekovaná komunisty, ve svých vzpomínkách uvádí nejednu jasnozřivou myšlenku. Patří k nim i tato – když jsem byla mladá, věděla jsem, že věci míjejí, ale teprve dnes chápu, co to znamená. Skutečná, rizí minulost je to, co má mě táhlo hlavou, když zpívala svému umírajícímu synovci, kde domov můj. To už se nikdo nedozví. Minulost je to, co po sobě nezanechá žádnou památku. Muzeum romské kultury se snaží, aby genocida Romů a Sintů, tedy tzv. neznámý nebo spíše vytěsňovaný holokaust, nebyl minulostí, ale stal se trvalou součástí dějin českých i obecných. Čerstvě nová stálá expozice v Hodoníně u Kunštátu, památníku holokaustu Romů a Sintů na Moravě, končí jinou pozoruhodnou myšlenkou, totiž slovy Nikola Vintona, cituji je rozdíl mezi pasivním dobrem a aktivním dobrem. To druhé, dle mého názoru, znamená věnovat čas a energii tomu, aby člověk zmírnil bolest a utrpení. Vyžaduje to, aby člověk šel, vyhledal ty jen štrpí a jsou v ohrožení. Nikoliv pouze žít vzorně, pasivním způsobem a nekonat zlo. Konec citace. Muzeum romské kultury bude památník i v letech u písku. V naší krásné zemi máme velké množství hodnotných kulturních památek, starobílých hradů i zámků, které chátrají a vyžadují finanční injekce. A přesto i v dnešní nelehké době nezapomínejme na skoro 30-letý boj o lety. Aby na tom místě památník skutečně vzniknout mohl, potřebujeme vaši podporu. Romové potřebují naši podporu. Já stále slýchám z romských řad, Volání po přijetí touto společností. Slychám ukřivděný a někdy až vzdorovitý hlas k ukončení přezírání. Ten hlas je starý minimálně od doby první republiky. Oběti se staly oběťmi a mlčí. My však mluvíme za ně. Jejich osudy nemohou být zapomenutou minulostí. Chceme, aby se stali součástí našich dějin, kam skutečně patří. Chci končit pozitivně. Je prý příznačné, že lidé, kteří holokaust přežili, často mluví o naději, o odpuštění, zkrátka myslí pozitivně. Taková byla i Heda Margoliová-Kováliová. Řekla, zlo není nikdy absolutní, vždy se najde někdo, kdo přežije. Člověk přežívá vůli k životu a naději na lepší život. Dokud dýchá, tak má pořád budoucnost. Pořád vzpomínám na ty nejhorší chvíle, kdy se všechno kolem mě kácelo a kdy jsem viděla ty nejstrašnější ukrutnosti. Ale ve mně se něco hnulo a já si říkala, a přesto zůstanu naživu, přesto existuje život. Čest památce obětí mi dalo dal Loki Puff. Děkuji paní ředitelce a nyní prosím předsedu správní rady nadačního fondu obětem holokaustu Michala Klímu.